Kiss Delta. Počasí. Je po 9. hodině. My vám všem přejeme samozřejmě krásné dopoledne. A co si týká dneš... Jirko, my ti přejeme hezký apríl. Já si říkám, co děláte ještě ve studiu. Co ty, no čekáme. Ale počkat, a kde je, jako já mám mikrofon, teďka mi řekněte. Ne, to, tohle je malá soutěž, najdi si svůj mikrofon. To je super, no. Tenhle je tvůj a tenhle je tam. Jo, tak. Dobrý, tak jo, jo, super, už se slyšíme, dobrý. Já říkám, co je s těma sluchátkama do prčic. Pánové, tak to se povedlo, tak dnešní počasí bude fakticky nádherný, protože dneska je krásný apríl a jdeme radši na zprávy rychle. Kiss Delta.